Dobrý den, milí diváci, vítám vás dnes u dalšího online rozhovoru. A tentokrát potěšíme všechny milovníky homeopatie, protože je mi ctí přivítat lektorku homeopatie paní Zuzanu Teplíkovou. Dobrý den. Dobrý den, taky zdravím všechny diváky a děkuju za pozvání. Moc rádi. My jsme se tu sešli dneska kvůli takové jedné situaci. Vy jste napsala nádhernou knihu Celestýnčiny kuličky. Chtěla byste nám o ní něco trošku více říct? Určitě, moc ráda. Je to vlastně knížka, kterou jsem určila převážně dětem. Není teda jenom pro děti, ale je určena hlavně dětem. A je to z toho důvodu, že mám sama tři děti, tak jsem se rozhodla, že bude dobrý napsat nějakou takovou knížku, protože i moje děti, když byly menší, nejstarší teda dítě, syn, ten už má 13 let, tak se mě ptali, jak ta homeopatie, jak ty kuličky fungují, když byly nemocné, když jsem jim je dávala. No a já jsem hledala, jestli existuje nějaká taková knížka, která by tu homeopatii dětem přiblížila. A zjistila jsem, že neexistuje. Teda pokud nepočítám tu básničku Polámal jsem raveneček, kde dostal třikrát denně prášek cukru. A tak jsem se rozhodla, že něco takového napíšu a přiblížím homeopatii dětem. Tak to je ten důvod. Chtěla jsem, protože je to knížka pro děti, tak jsem i řešila, že by bylo fajn, aby tam byly nějaké obrázky. Tak jsem našla úžasnou ilustrátorku, je to teprve 15-letá dívka, Alžbětka, tady z místního gymnázia, kde teda já bydlím, tady v Hodoníně, a nádherně maluje. Tak jestli vám můžu třeba ukázat jenom tak nějaký obrázek, abyste si udělali představu. Takže to jsou takové, tady záběr vlastně přímo z té knížky, když se tam něco stalo, když tam píchla tady tu jednu holčičku Klárku včela, tak jí potom tady ta Celestýnka, která je hlavní hrdinkou knížky, tak jí pomáhala. Jmenuje se to Celestýnčiny kouzelné kuličky, takže jak už název napovídá, tak je to o těch kouzelných kuličkách homeopatických. Proč zrovna Celestýnka? Co vás inspirovalo takhle pojmenovat hlavní hrdinku? No, to byla taková taky dlouhá cesta a to bylo proto, že moje dcera nejmladší, já mám vlastně syna, dceru a ještě potom teďka malinkou dceru, dvouletou, a ta se jmenuje Celestýnka. A inspirovali mě k té knížce vlastně kompletně moje děti a tak jsem se rozhodla, že do toho příběhu zapojím všechny. Takže ta Celestýnka je 10-letá holčička a ten charakter Celestýnky je vlastně moje dcera Valentýnka. Podle ní jsem to jakoby psala. Pak se tam objeví i můj syn Matěj, takový, on už je puberťák, takže v jednom příběhu, kdy se na horské koloběžce tam jakoby zraní, když spadne, takže ten je tam takhle zastoupený. No a ta Celestýnka byla až nakonec. A má teďka 2 roky, já jsem to psala víc než 3 roky, takže se to tak nějak domotalo, že původně se ta knížka měla jmenovat jinak, ale nakonec jsem si řekla, bylo by to nefér, nebude tam ještě Celestýnka, tak jsem to nazvala podle ní, takže navíc je to takové neobvyklé jméno a mně se hrozně moc líbí, takže si říkám, že by to mohlo pomoci tomu jménu tak nějak začít víc fungovat, že já moc Celestýnek neznám. Ale je skvělé, že třeba i ta ilustrátorka má sestřičku Celestýnku, tak to bylo úplně taky taková synchronicita krásná. Už se to tak nějak naznačila, ale o čem kniha pojednává? Nebo na co se diváci můžou v knize těšit? Nebo v čem je speciální? Je speciální v tom, že vlastně jsou tam takové naučné prvky. A mým cílem bylo, jak už jsem říkala, tu homeopatii přiblížit dětem, protože třeba maminky používají homeopatii, dětem dají nějaké kuličky, buď se třeba děti ptají, nebo možná se i neptají, ale aby věděli, jak to funguje. Takže na začátku je to úplně o tom, že se potká 10-letá Celestýnka, která jede na Šumavu ke svojí tetě na prázdniny. Úplně tak nějak náhodou, protože ona je teda z komerčního prostředí, maminka je hodně v biznisu, její tatínek taky. A nikdo se o ní nemá kdo se o ní postarat, takže se tak dostane náhodou k té tetě a ta je homeopatka. A tak nějak, jak chodí po té krásné šumavské přírodě, tak potkávají různé kytičky a povídají si o nich a Celestýnce se zdávají takové tajemné sny. A pak si s tetou o tom povídají a ona jí vlastně naučí tu sílu té přírody, co všechno z toho může využít, že existují ty kuličky, které dokážou pomoct v akutních případech. Jo, ať už je to nějaký skřípnutý prsty nebo pád z té horské koloběžky, aby se to dalo takhle krásně jako využít. Ale zároveň bych chtěla říct, že to není knížka, která by
měla navádět vyloženě k léčení. Jo. Tam nejsou uvedeny žádné konkrétní potence těch léků. I přesto, že se tam názvy těch léků objevují, které jsou jakoby registrované jako léčivo. Ale je to proto, že vlastně ty rostlinky mají latinské názvy a podle nich se odvodily ty homeopatické léky. Takže tam najdete léky s názvem Aconitum napellus, což je léčivá bylinka omněj šalamounek. Mimochodem naše nejjedovatější bylina. Takže tak proto, tak to tam můžou čtenáři vlastně najít. A krásně díky příběhu, který je o té Celestýnce, ona to tak prožívá úplně náhodou, co se jí zdá, povídají si s tetou, chodí po té šumavské přírodě, tak se to tak učí jakoby bezděčně. Jo, není to žádný vyloženě výukový materiál, ale je to vlastně formou příběhu. Takže tak. A kniha už vyšla, nebo teprve teďka plánujete vydání knihy? Zatím nevyšla, chystám se na to, předpokládám, že vyjde koncem dubna nebo začátkem května, tady na tomhle přelomu. A já teďka právě potřebuji na to vydání sehnat nějaké finance. A proto jsem uspořádala veřejnou sbírku na platformě Donio.cz, kde potřebuji vybrat asi nějakých 150 tisíc. Asi možná chápete, ono je to totiž ta knížka taková neúplně mainstreamová, je hodně tak neobvyklá a nejsem si jistá, jestli by úplně každý vydavatel do toho šel. Navíc to asi funguje i tak, že vám možná vyberou i ilustrátora a já jsem opravdu chtěla, aby ta knížka úplně s ní šlo cítit to, co má vlastně vyjadřovat, tu přírodu, ten návrat trošičku třeba i do minulosti, protože tam vůbec nejsou nějaký technologie, jo? Ta holčička je úplně, je to trošičku jak kdyby retro, ale přesto nadčasové. Takže jsem sehnala nakladatelství Kořeny, ale to je zakázkové nakladatelství, proto se musí většina tady těchto věcí zaplatit a proto jsem vytvořila tuto sbírku, kde je možné nejenom přispět, ale tu knížku si i předobjednat. Takže tím, že si dáte podpořit a získat odměnu, tak můžou diváci nebo kdokoliv bude chtít, tak vlastně i si tu knihu takhle předobjednat. Takže vlastně tím, že si ji předobjednají, tím podpoří vaše vydání a zároveň si zakoupí už i tu budoucí virtuální knihu. Mm-hmm. Protože stane se, že někteří lidi si řeknou, počkám, až to vyjde. Ono je to hrozně fajn, to jsem taky samozřejmě za to ráda, ale pokud to nezískám, tak ono to možná ani vyjít nemusí. Jo? Takže jsem za to ráda, když jsou vlastně tady ty předobjednávky. A pravděpodobně ta kniha nebude úplně v nějaké distribuci, že spíš bude na nějakých speciálních knihkupectví, speciálních webech, takže tak bude k dostání potom, pokud teda vyjde, ale předpokládám, že jo, dělám pro to maximum a věřím, že to vyjde, protože potkávám spoustu úžasných lidí, kteří tomu fandí, kterým se to líbí, takže mám z toho velkou radost. Takže pokud byste se, milí diváci, rozhodli podpořit paní Teplíkovou a její vydání kouzelné knihy o homeopatii, určitě najdete odkaz tady pod videem, anebo si můžete na Donio.cz zadat kouzelné celestýnčiny kuličky. Říkám to správně? Celestýnčiny kouzelné kuličky. A je to dlouhé. A, ano, vidíte. Děkuju. Měla byste ještě pro nás nějaký příběh z knihy, trošku ochutnávku? Mm-hmm. Určitě. Nemám teda, že bych vám vyloženě přečetla, ale spíš bych vám ještě řekla o tom, že když homeopatické léky se vlastně vyrábí ať už z rostlin, zvířátek nebo taky minerálů, a protože je to pohádková knížka, tak nejenom, že tam figurují ty kouzelné kuličky, ale ty kouzelné kuličky je potřeba nějak začarovat. A proto jsem vymyslela, že ta Celestýnka, když bude potřebovat někoho poléčit, tak teta jí naučila kouzelné zaklínadlo. A ono to vlastně vyplývá z toho, že je to z těch rostlin, zvířátek a minerálů, takže jsem vytvořila tajemné zaklínadlo a to se říká takhle vyloženě. Fauna, flora, kámen pravý, ať je člověk opět zdravý. A teď se použije ten název toho léku, který může pomoct. Třeba arnika pomůže. Jo, arnika to je takový typický homeopatický lék na jakékoliv pohmožděniny, úrazy, právě třeba ten pád z té koloběžky. Takže to tam ta Celestýnka použije a ona totiž na krku pořád nosí takový kouzelný kuličky a to jsou jenom prostě cukrové kuličky bez nějakých účinků, bez nějakého vyloženě, že by to byl konkrétní lék, tak ona to díky tomu zaklínadlu takhle začaruje.
A jak už jsem říkala, co se týká doprovázených ilustrací, tak jsou tam namalované, vám ukážu ještě nějaké obrázky. Tak právě, jak jsem řekla, že to třeba z těch kytiček, tak tady toto je ta arnika, to namalovala krásně ta ilustrátorka. A tady třeba je i lék ze zvířátka nebo včelky, apis, tak takový krásný obrázek tam bude doprovodný. A chtěla jsem říct ještě možná to, že kromě toho, že se tam teda dozví o těch homeopatických lécích, tak se tam dozví takové zajímavé informace právě o těch jako bylinách, převážně těch jedovatých, jako je rulík zlomocný nebo ten omněj šalamoun, který jsem tam zmiňovala. A třeba Celestýnce se zdá sen a potká tam tu kytku, ten omněj šalamoun vyloženě. A tím, že tam prožívá tu nádheru, jak je to krásná modrá kytička, zároveň pozná i to, že ta kytka je jedovatá. Tím, že se jí ty kvítky dotknou rukou, tak ona vlastně ucítí, a tak to tam bude popisováno, příznaky té otravy tím omějem. Já jsem to třeba dřív taky nevěděla, začala jsem to hodně jako se v tom zabývat, studovat. A zjistila jsem, že třeba ta otrava omějem šalamounem musí být opravdu hrozná, protože tam vám vlastně přestanete postupně dýchat, prsty přestanete cítit a to všechno je při plném vědomí. Takže jsem tam vlastně ukázala i tady to, jak funguje nebo jak se projevuje ta otrava tím omějem. A tady ty stavy můžou, vlastně těmto stavům může napomoct ten homeopatický lék. Jo, takže je to takový šok, strach ze smrti, co vlastně vyvolává tady ta otrava a tím může pomoct i ten omněj. Takže to si myslím, že to může být pro děti zajímavé, takové jak kdyby trochu hororové prvky, ale prakticky založené na skutečnosti. Jo, že ty bylinky jsou takhle jedovaté. Měla byste tip pro rodiče, které třeba homeopatické léky by měly být v lékárně jako první pomoc v domácí lékárničce? Na co by se mohly hodit? Určitě. Já třeba, když jsem dělala nějakou přednášku pro maminky, tak kolikrát je to teda trošku složitější v tom, že každý ten homeopatický lék má nějaký mentální obraz. Takže tak, jak to běžně funguje, nebo jak se dočtete na internetu, že třeba na teplotu jako beladona, což je z toho rulíku zlomocného, o kterém teda se taky dočtou čtenáři v té knížce, tak to vždycky nemusí být pravda. Právě na horečku, na ten příznak, může být více homeopatických léků. Může to být jak teda beladona, která je taková typická, tak samozřejmě i právě to akonitum napelus, což je ten omněj šalamounek. A tyhle oba dva léky jsou pro takové stavy, kdy je tam prudký nástup. Je to jakoby rychlé. Jo? A pak samozřejmě další léky, které můžou být považovány jako chřipkové, dulcamara, gelsemium, to je asi úžasné. Ale kdybych měla vybrat jeden jediný homeopatický lék, který by třeba maminky měly být doma v lékárničce, tak bych asi volila tu arniku. Arnika montana. Protože na tom si myslím, že se hodně lidí může přesvědčit, že homeopatie opravdu jako funguje. A to z toho důvodu, když třeba vám dítko spadne na houpačce, jo, a máte pocit, nebo já nevím, z postýlky, mně se to taky stalo. A maminky většinou jsou vyděšené, vyšilují, co teď, honem, rentgen a tak. Samozřejmě pokud je to na místě, je to nějaký vážný pád, tak určitě ano. Ale kolikrát stačí i ta arnika. Ta arnika právě. Jo, nebo když spadne z kola, má trošku i podraný nějaký nožky, ale není to nic závratného, ale to dítě hodně pláče, tak ta arnika může hodně pomoct. I třeba po zlomenina. Jo, zlomí si nohu někdo, tak od té bolesti arnika je úžasná. A v jakém ředění? Já teda používám 30 CH jakoby akutních stavech, ale vím, že většinou třeba v lékárnách se dají koupit 9 CH nebo 5 CH dokonce, i 15 CH. Ono vlastně potom i to ředění v tu chvíli není asi až tak podstatné. Když doma nemají nic jiného, tak je to vlastně jedno, jestli mají 9 nebo 15. Ale já třeba preferuju tu 30 CH na akutní stavy. Ale lepší něco než vůbec nic. Takže když budou mít 15, tak si myslím, že to stačí. No a v jakém dávkování, abychom tomu dítěti neublížili? Já myslím, že ublížit mu, no,
já myslím, že ublížit nemůžeme, ale klidně stačí dát jednou, záleží zase na té potenci. Čím je nižší, tak se třeba dává častěji. Ale já bych tu 15 dala klidně jednou, pak třeba záleží, kdy se to stane. Že dopoledne se stane úraz, dáte 15, dítě sledujete a když vidíte, že se nic neděje, ani modřina se mu nějak nevybarvuje, tak možná není nutný mu dávat znovu. Případně to třeba ještě jednou zopakovat. Ale jinak bych to úplně jako neopakovala nějak moc krát do kolečka, když je to takový běžný pád, když to není nic závratného. Samozřejmě pokud je tam nějaký otřes mozku nebo ten pád je opravdu hrozivý, tak zajet k lékaři nebo na pohotovost, ale pokud je to spíš jako jenom takhle, tak si myslím, že je to v pohodě. Většinou možná ještě druhý homeopatický lék právě z toho omněje, Aconitum napellus, tak ten by byl skvělý pro maminky. Jo? Když to dítě spadne, tak dítě ti dát arniku a sobě si vzít to Aconitum, protože to je ten obrovský šok, obrovský strach a zpravidla ta maminka to prožívá jakoby hůř než to dítě. Takže když si dá to Aconitum, klidně tu 30 jednou, pokud je opravdu z toho úplně hotová, jo, že se něco takového stalo, tak kolikrát i to zabere a stačí a nemusí se to řešit. Můžeme třeba pár kuliček rozpustit ve vodě a popíjet je během dne? Určitě. Určitě to je taky jedna možnost, jak se dá takhle homeopaticky léčit. Pokud jsou děti hodně malinké nebo u miminek se to dělá a můžeme se bát, že by ta kulička byla moc veliká, protože to, co se prodává v lékárnách, tak tam jsou ty kuličky zpravidla větší, tak jako špendlíkové hlavičky, takové ty krejčovské, ty větší. Takže určitě je to na místě rozpustit to v roztoku, ve vodě, nemíchat to kovovou žičkou, jenom to spíš jako nějakým krouživým pohybem rozmíchat nebo případně plastovou žičkou a dá se to takhle dávat do pusinky, klidně po lžičkách. Jo. A zase tam je to, u té homeopatie je to o počtu dávek. Takže když dám na lžičku trošku té vody, dám do pusinky, tak je to jakoby jedna dávka. Jo, že nedávat to každou chvilku, protože každá ta lžička, každá by byla další dávka. Takhle funguje homeopatie na počtu dávek, že to není jakoby o množství. Jako tak. Můžeme se homeopaticky předávkovat? Předávkovat. No, spíš vyvolat si mentální obraz toho daného léku. Jo, že ani ne tak předávkovat, protože jak jsou takový ti nevěřící Tomáši, řekněme, a nasypou si celou tubičku do pusy a ukazují, jak to nefunguje, tak jak už jsem zmiňovala, tak tam jde o to, o těch počet dávek. Takže vám vlastně celá ta tubička těch kuliček může vydržet hrozně moc dlouho, protože stačí třeba tu jednu kuličku rozpustit a opakovaně si dávat a máte tu jakoby mnoho dávek. Takže předávkovat spíš si nemyslím, ale samozřejmě všeho s mírou. Ono, já třeba uplatňuji i té homeopatie hodně intuici, jak to cítím. Jo, že když už na to i zapomenete na ten lék si dávat, jo, že víte, že třeba, já nevím, tady u té arniky, jo, že si dáte jednou, pak už vás to ani nebolí, tak už na to zapomenete, vůbec si to nedáte. Tak to je vlastně dobře, jo, že intuitivně na to jdete. Ale že by někdo si to jako dávkoval, tak u té arniky, jako mohl by si vyvolat mentální obraz, což by znamenalo takové to, jako nechte mě, jo, nic mi není, všechno je v pořádku, tak se vlastně projevuje i to, když někdo, já nevím, spadne z kola, jo, tváří se, že mu nic není, jeho to bolí, ale prostě nechte mě, nešahajte na mě, nic mi není. A takhle hodně reagují ty děti malé, že jo, někdy, buď chtějí maminku, anebo reagují, ne, to je dobrý, já nikam nechci umývat kolínko, bolí to, jo, takže tak. Takže spíš jako vyvolat mentální obraz, který odezní, ale. Takže ublížit si vyložně ne, to bych se nebála. Napadá vás ještě nějaký další lék, který by mohl maminkám nebo dětem pomoci? Určitě, ono je jich hodně. Ta homeopatie je prostě jako úžasná. Já jsem se do ní opravdu zamilovala, protože mě i osobně hodně pomohla. Ale těch léků je strašně moc. Já bych nechtěla nabádat vyloženě k tomu, jaký lék. Já to vždycky beru podle toho obrazu, podle toho, jak to jako vypadá. Třeba hodně znám je dobrý lék, je Pulzatilla. Jo, ten se typicky třeba dává na nějaké žluté soplíky, nějaké takové nachlazení. Ale zase je tam důležité, že je to typicky třeba pro děti, které zároveň jsou takové mazlinkavé, takové prostě maminko, pořád, jo, ťuťu, ňuňu,
jo, že jsou to takové, že je to takové, má takové, jak kdyby ten lék jakoby takové chapadla sametové, jo, pořád viset na mamince a buď tady se mnou a tak. A zlepšuje se tím, že třeba půjdou ven na čerstvý vzduch nebo vyvětráním. Tam je vždycky spousta takových, jakoby takových věcí, které vás na ten lék navedou. Tak třeba ta pulzatila je tady v tomhle taková zajímavá, ale těch léků je spousta a každý má něco do sebe a jsou fakt úžasné, takže nedokážu úplně poradit maminkám, který by byl nejlepší, ale arniku bych nechala doma 100%. Možná tu beladonu ještě na horečky, pokud je ten obličejíček červený, to dítě je úplně rudé, třeba blouzní, má horečky, tak ono se říká, že i ta beladona je velmi dobrá jako prevence febrilních křečí. Jo, že se nemusí tolik bát, že by přišlo k nějakým febrilním křečím. Takže ta beladona je takový taky lék, jeden z prvních volby při nějakém onemocnění, jako nachlazení s vysokou teplotou. My vám moc krát děkujeme za informace pro maminky s dětmi i asi i globálně to platí pro všechny lidi. Já taky moc děkuju. A držíme palce, aby se podařilo knihu vydat, protože je ze Šumavy. Popisuje krásným nenuceným příběhem, jak to funguje. Moc vám fandíme a určitě si taky knihu zakoupíme. Já moc krát taky děkuju, budu moc ráda a děkuju i všem posluchačům, že si to poslechli a pokud budou mít zájem, tak budu taky moc ráda, když si knížku koupí a když se zamilují do homeopatie, tak jako já. Děkuju. Držíme palce a přejeme krásný den. Děkuju vám taky, nashledanou.